dámy a pánové. A dneska bych se vás chtěl jenom, už to je zabugovaný, jsem se vás chtěl zeptat, jak se prosím vás dělá tohle bez special jejda. Sakra, se mi nepovedlo. Dobře, ještě jednou. Já musím zahrát Bogdaš. Endless, wow. No, se dělá takový ten, ne obskok, ale ten sakryš, ten něco taky, jako jak seš u toho bloku, skočíš, ten blok spadne a ty to před to. Díku, když tak mi napište do komentářů, jak se to dělá, protože já to vážně neumím a možná jsem to jednou udělal, si nepamatuju jak. Teď jsem to dal, kamo, tak tyjo. Tak to bylo ale čistě náhodou. Vážně, podívejte. Jsem to dal. Ne. Tak jo, ale radši mi to napište, jak se to třeba dělá líp. Naschledanou.